Ahojde, já jsem Pepsikola, vítejte u mýho prvního let's playe, nebo spíš replaye z World of Tanks. Tak se na to vrhnem. Tak jak jste si mohli všimnout, jsem tady s Čapím na mapě Ellenberg, je to 6x6. A já jsem se rozhodl jít tak semka do těchto míst. No, a pak se to začalo rozvíjet, můžete si všimnout, že jsem tady v chatě se Small Grizzly a Angelsem. No a tak si koukněte na replay. Tak jsem se tam rozjel, jak říkám. Tady je ten Angels a tam vzadu ten Westpeak je Small Grizzly. Jsem rozhodl jet a docela se mi bitva podařila, přežil jsem to, vyhráli jsme to. A výsledky řeknu potom, ale určitě vám to jenom řeknu. Takže to. Když jsem takhle vyjel, jsem si říkal, jestli něco nebude. Jsem se bál, že by tam na mě vyjela sustovka, tak jsem tady takhle zůstal za kampenem, tak jsem se koukal, jako jestli tam něco není. Protože ten Chaffee, ten je rychlej a má i docela dobrou průbojnost, dá se s ním něco probít, takže i třeba na kempení je mezi těma šestkama. Krásně stovku. S nabijákem by mohl nabíjet 2 sekundy, teď nabíjí 3 sekundy nějaké. Ale mohl by nabíjet klidně 2 sekundy, což je podle mě úplně úžasný. No tak, tady jsem takhle zmatkoval, jsem netušil, jestli tam pak není, jsem nechtěl dostat od sústovky. Ale o sústovce ještě bude řeč. Tak, teď tam ten Leopard jel spotovat, tamhle se vyskytla M4, ale po tý jsem nejel. Tak teď se tam spotla ta M7, jak si můžete všimnout, tak jsem začal zaměřovat. No, koukal jsem, jestli tam nikdy není, tak jsem si chtěl popojet. Ale zase jsem si řekl, že bych měl zajet, protože jsem nechtěl dostat od té sústovky. Docela bolí. Pak jsem na nás jsem si myslel, že tam je jen ta M7, ale pak jsem si tamhle můžete vidět Churchilla. Tak už nás začali kepovat, tamhle můžete vidět, jak vyjeli na to Westpeeda, na Small Grizzlyho, ale ubránil se. Tam nečekaně SU-8 zničila KV-1S. No, ale jak vidíte, nemusíte fungovat jako spotter, můžete si zahrát jakkoliv. A takže v téhle bitvě to bude vidět. Teď jsem se tady docela zalekl, že nás pořádně začnou za chvíli drtit. Tak jsem to radši otočil a jel jsem na bezpečnější místo. Takhle jsem přejížděl, protože mě to přišlo moc riskantní tam tudy. A opravdu ta sústovka kempila tamhle na kopci, si můžete všimnout. Ale ještě o ní bude řeč. No, tamhle zase ta M7, to byl spotter. Tak jsem tady rychle ujel. Protože jak vidíte, tak tamhle VKH a S35A tu za chvíli zničej. No, tam si na něj vyjela M7, ale to si zničil. Ne, to zničilo VKčko, no, pardon. A začali si ji tam brutálně kropit. Jsem mi tam snažil se jí pomoct. Ale bohužel ji zničili, takže nic moc. Tamhle jsem zkoušel tu Matildu BP. Jsem ji tam jen tak zkusil, jen tak zvočka kouknout, že si nečouhá a nekoušouhala. Ale jsem si všiml tý Matildy, ale ona byla za kopcem. A teď jsem si říkal, kudy ten Churchill vyjede. A nakonec se objevil tamhle. Tak jsem na něj se snažil vyjet. Teď jsem byl chvíli skrytý za tím VKHčkem, což nebyl účel. Teď jsem tam narámoval Chinu. A teď jsem jí prásknul, právě jsem probil. Za 100 to bere, 100-200 to bylo, že tam ještě flákl Čunka. Teď jsem ho neprobil, to bylo taky jasný, že ho neprobiju. Teď jsem ho z boku probil a to Činko nějakého neprobíjelo, tak jsem se takhle krásně dorazil vzadu. A řekl jsem si, že si zkusím tu Matildu 4 sejmout, tak jsem na ní takhle krásně vyjížděl. Ale bohužel mi ty 58 vyžral. No, tak jsem se rozhodl, že pojedu tamhle na Artiny. Tak teď tady jedu, teď jsem si říkal, že kdyby tam byla sústovka, tak je to asi můj konec. Jsem tak jako jel, že jsem si nebyl jistý, jestli tam mám jet. Takže pak jsem to nevytočil, teď jsem se zalekl, jestli nebude kempy tam nahoře. Jsem tady tak se koukal, tak jsem jel dál. A řekl jsem si, že Artiny asi určitě budou tadyhle v K1K.
tam rozhodl jet, možná to tam ještě označím, to netuším, ano. A jel jsem tam a taky, že jo, našel jsem si svůj cíl, vidíte tamhle tu osmičku, fráz, za to je to dělo pěkně přesný. Vytáhnete to 70 a už si mě ta osmička začala všímat. Ale jako ty, kteří mají rádi takovou dravší hru, jako teď můžete vidět, tak opravdu hodně doporučuji Čapího. Jak můžete vidět, tak tamhle jsem si všiml ty stovky, jsem jen tak z rychlosti vystřelil. No a tak jsem si řekl, že pojedu se podívat po druhý artě, neboli tím vjedu dozadu ještě. Jsem tady jel a tamhle jsem si spotl M44, vidíte zase v jízdě, strefil jsem se. Teď jsem si sice nestrefil, ale určitě znova. Teď mě mohla strefit, kdyby vystřelila, ale doničil jsem si ji. Tak jsem si řekl, že jim pojedu tým Matildě BP dozad, si zkusím sejmout, protože to je fakt dravá hra, tady jezdíte. Dá se s ní i kempit, jako doporučuju toho Čapího hodně. No jak teď se vrátíme zpátky k replay, můžete vidět, teď jsem tam viděl tu Matildu a chtěl jsem si ji zničit, no ale bohužel mi ji zničil. A teď už zbývala jenom stovka. Teď jsem se bál, aby nejela proti mně, ale naštěstí neudělala to. Tamhle tu chynu jí spotlo. No, a taky, že za to zaplatilo. A já jsem tu stovku začal nahánět vzadu. Tam to jako jel. Teď vidíte, jaký sejmul. Taký právě artinář, nebo tím, kým jsem včetně dal damage. No a teď se snažím pro ní vjet, jsem tam měl tak nějak zmatkovně, ale pak jsem si řekl, že by na mě nemusela být připravená, jsem se na ní otočil. A prvně jsem ji spotnul, což má to i dobrý dohled, takže taky takový, kdo má rád ty spotry. A flákl jsem ji dozadu, jsem ji flákl ještě jednou a teď už jsem radši zajel, protože jsem nechtěl koupit, ale stále jsem si koledoval. Jsem zkoušel věžičku tam nahoře, jestli neprobiju, ale nestrefil jsem se. A vypadá to, že má nabito. Jsem jí jen tak, když máš strefil. A tam na mě mířila, to bylo spíš takový, ale pak vidíte, jí Artina načla a já jsem jí dodělal. No a to je asi pro tohle video všechno. Ještě, kdo by chtěl vidět bitevní zprávy, tak jsem dostal 989 zkušeností a 18 000 peněz. A měl jsem dohromady 4 killy a 1000 damage, což je podle mě úplně nádherná bitva. Pokud se ti video líbilo, nesmíte zanechat like, odběr nebo nějaký komentář. Tak já se tady s Čapím poručím a čusák!